Duma? Máte tu prince. No, že by to tam sralo. Jsme právě na pláži Marsala, mají tu pan princ. No a tak nemůžeš odejít ze záběru. Že nemůžeš odejít ze záběru. Tak vem s sebou mobil, ne? Večer. Bar, tam se dává oběd před náma. Zapadá slunko. Čauky. Aha, já jsem na druhé straně.